Ivan Galambica čte svoji povídku Nejsi jako Leoš Mareš. Chci se rozejít. Nejsi jako Leoš, řekla Veronika. Jaký Leoš? Nechápe David. Jako Leoš Mareš, odpoví ona. Můj kamarád David se rozešel se svou přítelkyní. Či spíše, abych byl zpravodajsky zcela přesný, rozešla se ona s ním. On by snad ve vztahu i pokračoval, ale Veronika řekla jasné a rozhodné dost. A pak dodala to o tom Marešovi. Říkala i jiné věci, takové, jaké se říkají, když se dva lidé rozcházejí. Říkala, že Davida nemůže vystát, že když slyší, jak on dýchá, nejraději by jej zadusila polštářem, že když David přijde domů, tak ona, myšleno Veronika, i Micka, myšleno jejich kočka, obě dáví. On naproti tomu říká, že vše se dá přece řešit, že přece jenom tak oba přece nezahodí 8 let vztahu, že každý problém má přece řešení a ona říkala, ať se zbalí a vypadne, že to je přesně právě to ideální řešení. No, prostě říkali to, co lidé říkají, když se rozchází. A také ona, myšleno Veronika, řekla to o tom Marešovi. Co má on a já ne. Štkal pak David u piva v hospodě, když nám později svěřoval svoji situaci. Otázka je jasně položena. Začínáme odpovídat. Prachy, auto, postavu, nenosí knírek, na rozdíl od tebe, má charisma, nesmrdí, myje si nohy i mezi prsty, češe se. Jeden přes druhého jmenujeme a během 4 minut dáme 78 aspektů, kterými Leoš předčí Davida. Je to jako v soutěži na lovu, kde se hraje o čas a odpovědí musí pouze létat. Jenže já ji miluji, namítá David a dodává, že ona, myšleno Veronika, je jediná ze všech, bohyně v těle ženy. Viděli jste to? Viděli jste ji, ne? Ona má vlasy, má hlavu, má ruce, má nohy. Bože, to je ale ženská. Je zoufalý David. David, abych vysvětlil, má věk začínající 3. 4 se pomalu hlásí o nástup, je mu 38 let. Veronice je 27, stále se cítí mladá a chce žít naplno. To David již pomalu myslel na rodinu, že by se s Veronikou rozmnožil, jenže místo rozmnožení přišel rozchod jako blesk z nebe čistého. Proč? Zoufá si David a my dáváme další plusy Leoše Mareše nad Davidem. Nezvrací do akvárka, je z Berouna, má hezký ruce, jeden přes druhého se překřikujeme. Kluci, já se musím vystěhovat. Domluvili jsme se na pondělí, můžu s váma počítat, mám tam kupu věcí, je to minimálně na 2 dodávky. Žádá nás David a my souhlasíme. Nakonec je stěhování o poznání skromnější, nežli si David myslel, jakkoliv věci v bytě povětšinou kupoval on. Tak Veronika mu vysvětlila, že jsou vlastně její, že on je sice platil, ale ona je vybírala, takže je to půl na půl a hlavně přece David nechce frustrovat Micku tím, že by si musela zvykat na nový nábytek, televizor, ledničku, myčku, Veroniky mobil, počítač a mnoho dalších věcí. Víš, jak bys té kočce ublížil? Zvedá Veronika nebohou kočku do výšky, aby se jí David před začátkem stěhování podíval do očí a vysvětlil jí to. Micce, já bych nikdy neublížil. Hlesl David a odnesl si z bytu jenom napůl plnou sportovní tašku, čímž byl odstěhován. Ve dveřích mu to ale nedalo a zeptal se. Co ten Leoš? Jak tomu mám rozumět? Já, víš, no, stejně by ses to asi dozvěděl, tak ať to nevíš od cizích, ale víš to ode mě. Žijeme spolu, no, pokývá hlavou Veronika. Cože? Vy dva, ty a ten Leoš? Vy žijete spolu tady? To mi chceš jako říct, že spolu tady v téhle posteli tento noc? Že tady u toho stolu spolu jíte? Že on chodí tady na ten záchod? Že kouká z tohohle okna, ze kterého jsem vždycky koukal já? Opravdu, on kouká z tohohle okna? Zoufá si David. No, je to tak, no, nešil, tak to se prostě stává, vysvětluje Veronika. Bylo to v době, kdy Leoše Mareše bylo všude plno. Zapnuli jste rádio, Leoš Mareš, v televizi Leoš Mareš, šli jste na WC a tam sedí, hádejte kdo, no prostě všude Leoš Mareš.
To je divný, ten chlap je snad přece ženatej, ne? Proč by se zázoval s Veronikou? Pochybujeme my, kamarádi Davida. Ten nám tedy nejdřív vynadá, že nepoznáme, kdo je opravdu krásný, tedy Veronika, a pak nám to nedá, a vlastně jemu to hlavně nedá, a volá Veronice, aby se zeptal, co Leoš Mareš má a on nemá. Jaký Mareš? Nechápe Veronika otázku, na co se jí ex-přítel do telefonu nyní ptá. Vše se rázem vysvětlí. Veronika si totiž opravdu začala s Leošem, ale ne s Marešem, ale s Čížkem. Že nevíte, kdo je Leoš Čížek? No, to je instalatér od nás ze sousedství, takovej podivnej kluk. Pro nás všechny nemá příjmení, je to prostě Leoš instalatér. A Veronika není zrovna nejostřejší tuška v penále a když rozčílená říkala Davidovi, že to táhne s Leošem, nemohla si za boha vzpomenout na jeho příjmení. Myslím na příjmení Leoše, instalatéra. Pro nás opravdu příjmení nemá, ale Davidovi ona chtěla říct plné jméno jeho soka. Cítila jakousi zpravodajskou povinnost a jak říkám, Veronika není zrovna z nejbystřejších a jak všude slyšela v rádiu, v televizi Leoš Mareš tady, Leoš Mareš támhle, jak to všude četla a jak řekla Leoš, tak dodala Mareš. Ale ve skutečnosti se jedná o instalatéra Leoše Čížka. Cože? Leoš? Cože? Vždyť nám zapojoval umyvadlo, pračku, micku, teda bičku. Vždyť je o rok starší než já? Křičí do telefonu David a nechápe, co se to děje. No už nějakou dobu spolu tajně, jak si doplňuje Veronika. Co má on a já ne? Ptá se nás pak. Veroniku, každý večer odpovídáme sborem. Jsme kamarádi, když můžeme, tak pomůžeme. Tak proto Leoš, myšleno Čížek, přestal chodit k nám do hospody. Nechtěl se potkat s Davidem. David usoudil, že co se týče Leoše, uskuteční 3 věci. Za prvé plivne mu do obličeje, za druhé dá mu přes hubu. Oba tyto závazky splnil, když Leoš přece jen výjimečně přišel na pivo. David si na něj počkal na záchodcích a vykonal, co vykonat chtěl, jenže oba muži jsou přibližně stejně silní, takže souboj 2 chlapů se po chvilce změnil v klinč, kdy oba soupeři zaklesnuti do sebe, držíc se vzájemně kolem krku, snažili se jeden druhého v rohu WC přetlačit. Kluci, my musíme na záchod. Říkáme po 10 minutách, když ani jeden ze soupeřů neudělal významnější pohyb a oba jen v klinči nahlas dýchali. Blokovali nám totiž WC. Tak běžte do lokálu, vlezte si do rohu, jak byl dřív kulečník a pokračujte tam, ne? Navrhujeme. Oba muži se tedy pustili, šli do lokálu, tam se v rohu opět uchopili do klínče a pokračovali ve funění. Naber ho parohama, radíme Davidovi a uzavíráme sázky, kdo z těch 2 první odpadne. Nakonec odpadli oba stejně. Navzájem po sobě hodili pár nadávek, ale k souboji již nebyla chuť a vůle. Pozorný čtenář si povšimne, že jsem napsal, že David se rozhodl ke 3 věcem jako odvetu. Ale zatím jsem popsal jen první 2. Tou 3. bylo Davidovo opovržení. Mám to, budu němá výčitka. Řekl nám svůj plán David. V čem to spočívá? Vím, jak jezdí Leoš do práce autobusem každý den v 6:26. Já si sednu do auta a budu stát opodál. On sedne do autobusu a já? Že neuhádnete, co udělám já. David se ptá a ani na odpověď nečeká. Říká, že bude němou výčitkou. Pojedu za ním pomalu za tím autobusem. Ať mě ten Leoš vidí. Budu jeho černé svědomí. Aha, jezdí 8 stanic, to já moc dobře vím. Takže jakmile vystoupí, zastavím a budu jen sedět v autě a mlčky jeho směrem koukat. Na něj budu jeho němá výčitka. A dál? Ptáme se. Co dál? Jak se na mě podívá, udělám rukou takhle, jakože ho pozoruju, jo? Že o něm vím, aby věděl. No a odjedu do práce. Ale druhý den. Pánové, druhý den tam budu zas. Aha, já němá výčitka. Odhaluje nám svoje plány David a 3 dny to tak skutečně bylo. David byl němou výčitkou. Leoš, když nastoupil do autobusu, si jen zaťukal na čelo, ale David jel pomalu za autobusem. Byl němou výčitkou 3 dny. 4. den autobus odjel bez Leoše. David stál, svůj automobil nastartovaný a nevěděl, co dělat. Najednou se otevřou dveře u spolujezdce. Ujel mě autobus. Víš, že stejně jedeš mým směrem, svezeš mě, jo? Ptá se Leoš.
Blázníš? Opáčí David. Neboj, nezůstanu ti nic dlužný, zaplatím, nabízí Leoš a beze slova si sedá. Od tebe si nikdy nic nevemu. Odmítá David a dodává. Dobrá, svezu tě, ale budu němou výčitkou. A podívá se s vykulenýma očima na Leoše. Zřadí rychlost a rozjede se. Neměl by se zkoukat na cestu a ne, na mě? Ptá se nervózně Leoš. Zírající David odpovídá, se mě má výčitka. A zírá stále nehybně na svého spolujezdce. A tak ten jen občas zahlásí chodec, přechod, auto, ostrůvek, autobus. Načež řidič na okamžik se podívá dopředu, zareaguje na vzniklou situaci a opět vykuleně pohlede na Leoše, aniž by jedinkrát mrkl. Tak dík, zítra, řekne Leoš, když dojedou tam, kam on chce. A zítra skutečně ani Leoš na autobus nejde, jen rovnou do auta. Nese si nějakou vrtačku, hadice, hodí si to k Davidovi do kufru, nevadí výčitko, ptá se. No a tak se z Davida stal Leošův taxikář, co jezdí zadarmo, protože David je natolik hrdý, že si od Leoše přece nic nevezme. Takže po týdnu to Davida přestalo bavit. Leoš jezdil do práce autobusem, David se užíral tím, že ztratil Veroniku a Leoš, ten chřadl. Ztrácel se nám před očima. Veronika s novou zámostí chtěla totiž žít. Chodila na koncerty, do restaurací, chtěla jezdit na výlety. Leoš si chtěl po práci především odpočinout, ale nebylo mu to dopřáno. Ona chtěla žít. Má nového přítele, proč by si nedopřála? Má spotřebu jako tryskáč, říká nám jednou Leoš, když jsme mu dopřáli sluchu a dodává. To máte novej mobil, dovolená, šatičky, botičky, řetízky, náramky, korálky, hodinky a kdo ví, co ještě, zoufá si. No, taky to nekupuj, radíme mu. Jenže on je chycen v pasti mladé přítelkyně a tak kupuje, ale občas přece jen prokáže svou nelibost nad danou situací a tu a tam vykřikne. Tu a tam odmítne poslušnost a tak jednoho dne Veronika povídá. Víš, Leoši, neklape to. Chci být s Davidem. S jakým Davidem? S Michalem Davidem? Cože, vždyť ten snad má manželku, ne? Nechápe Leoš. S mým Davidem, co jsem s ním byla před tebou, odpovídá Veronika. Ano, David je jako lasí, tedy vrací se, a Leoš, ten je jako ručník, tedy končí. Nakonec se tedy oba muži prohazují. David s pocitem vítěze se stěhuje do bytu, kde ještě před půl rokem žil, a Leoš, no tak ten si konečně oddychne. Konečně má od Veroniky pokoj. Ona mu vůbec nechybí, tedy v jistém intimním směru ano, tam je nepřekonatelná, ale jinak to je hrozná ženská. David je na koni, je král. Veronika mu dovolí, aby ji opět rozmazloval. Koupil jí spoustu nových věcí. Vždyť přece ty, co koupil Leoš, se musí vyhodit. A Veronika je tak hodná, že to všechno Davidovi dovolí. Aby to všechno pro ní dělal, aby jí to všechno koupil. Možná se vezmeme. Říká nám hrdě David, když jsou spolu s Veronikou nově asi rok. Touha ženit jej neopustila. Stejně jako zcela iracionální nenávist k Leoši Marešovi. Nemá jej rád. On je dobrý, hezky moderuje, krásně zpívá, namítáme my a pijeme některý z Leošových popěvků. Lži jsou jako déšť, ulákáme. Ne, ten chlap u mě skončil. Veronika je mi vším. Razantně odpovídá David a dodává, že koupili novou televizi. Úlopříčka 164 cm, chlapi. Chlubí se a dodává, že to Veronika vše vybrala. Ona všechno zařídila, on to jen zaplatil. Takovou šikovnou on má doma ženu. I zapojení televize zařídí. Pochvaluje si, ale pak dodává, že, co se dá ho dělat, přijde jí to zapojit ten Leoš. Mareš? Nechápeme. Ne, ten ne. Ta sketa, Čížek. No nedá se nic dělat, je to prej odborník, Veronika to tak chtěla, no. Kdyby bylo na mě, tak ten chlap mi nesmí přes práh. Hele, Davide? Ptáme se, a jak dlouho to ten Leoš bude zapojovat? No, dlouho, to je složitá televize. Vždycky, když jsem v práci, tak on dochází k nám a maká na tom, odpovídá. A to ti není nápadný, Davide, že ti televizi zapojuje instalatér? Ptáme se.
David sedí, přemýšlí a mlčí. A pak se zeptá, vy myslíte, že Verunka s ním jako, když nejsem doma, tento jo, tamto nonc, jo? Co myslíš ty, Davide? Já myslím, že ona taková není, tohle by přece Verunka neudělala, řekne po chvilce přemýšlení David. A já si myslím, že ten příběh se nám vrací pomalu na samý počátek a jako kolovrátek brzy pojede znova. Tak takhle tady žijem.